Udržování tradic v polsko-českých příhraničních oblastech bylo vždy součástí turistických atrakcí regionu. Lidová hudba, pastevectví a řemesla byly významným prvkem sociálních a kulturních iniciativ, utvářejících dobré sousedské vztahy mezi obyvateli našich států. Neustále se měnící tržní mechanismy a dynamický hospodářský rozvoj způsobily, že úlohu malých rodinných dílen stále častěji přejímají velké podniky. Vyvstává otázka, zda z velké části automatizovaná masová výroba nespůsobí to, že se například tkání, zamečnictví, ruční výroba syru nebo dřevěných hraček stane pouhým sentimentálním hobby pro převážně starší řemeslníky. Nebo nám vůně přírodní pečlivě rozčesané vlny, dotek dřeva měnícího se pod latem na krásnou hračku, zvuk šicího stroje nebo kovadliny nedovolí zapomenout? Proč? Protože pro mnoho z nás je ještě stále život utvářen tradicí. Jsem vyučen na škole v Hořicích pod Krkonoší na sucharské škole a pokračuju vlastně v kamenictví po dědovi, který to založil roku 1932. Potom dělal otec kamenictví, který stále dělá a už je v důchodě. A já jsem třetí pokračovatel rodu kamenictví. Šel jsem na školu do Hořic pod Krkonoší, která škola má tradici už přes 100 let a jsem vlastně pokračoval a šel jsem se tam učit a to je vlastně střední škola a můj obor je kamenník restaurátor. Po škole vlastně, když jsem skončil školu, tak jsem šel na praxi, rok a půl jsem pracoval to v Německu a potom jsem se pod otcem vlastně učil a otec mě zaučoval tomu řemeslu dál. Mám tady zaměstnance, s kterýma to pracuju v kolektivu. Jsem v tom už vyrůstal vlastně. Už vlastně jsem viděl, že děda něco takového dělá, otec, tak jsem v tom pokračoval. Je to těžká práce, ale pěkná. Musíte mít vztah k tomu kamenu, k řemeslu a trošku tomu rozumět a mít chuť pracovat. Práci člověk vydělává, jinak by do práce nechodil. Tak specializujeme se na pomníkovou výrobu, děláme vlastně na hřbitovech, plus děláme obklady, dlažby, fasády, restaurátorské práce, opravy památek, krby, parapety, desky, tožilové pracovní na kuchyň, schody, vstupy, dlažby, úklady. Kamen je hlavně přírodní to materiál a dá se vlastně opracovávat. Je to vlastně něco jako dřevo. Kámen, dřevo je prostě... Kámen vozíme, žula se vozí z Itálie, z Belgie, z Afriky a lomový kámen, ten kupujeme v Maďarsku u Balatonu, rulu kupujeme v Bulharsku, andezit vozíme z Ukrajiny. Stavební věci děláme pro firmy, stavební, co se týče obkladů, dlažby a pomníky a hřbitovní architektura se vlastně pro koncové zákazníky. No a co se týče rodiny, tak mám dva syny a doufám, že budou pokračovat ve šlepy dědy, otce a